Ahoj, jmenuji se Richard Nedvěd a zvu vás 3. září na Den zdraví v Praze, v té je Sokol Podolí. Kromě toho, že se tam naučíte, co je správná životospráva, tak uvidíte i moje vystoupení, což je super. Tak jo, těším se na vás. Ahoj. Dobrý? A jo, to můžem použít. Hele, to je hlavnou konverzaci, co jsem měl.